Takže čete, úplně jednoduchý. Dostalo se ke mně pár informací o tom, že údajně teda Štěpavolí kadel se neková zrovna úplně vhod ke svým zvířátům. Ke svým zvířatům se rozhodl. Chtěl jsem říct zvířátka, nakonec jsem se rozhodl pro zvířata. Nicméně, neková se úplně tak nějak moc pěkně ke zvířatům. Spíš je to v podstatě až týrání. Těch videí je na internetu několik. A aktuálně se podepisuje i petice. Petice, která je vlastně pro odebrání těch zvířat z péče, dá se říct, nebo z vlastnictví Štěpavolí kadel. Já o tom fakt nic moc nevím, dostalo se to ke mně málo. Pojďme se podívat na jedno z prvních videí, který v podstatě mě tak nějak... Na series víc se zaujalo, protože je to nějaký kanál Psí magazín, věřím, že zrovna takovýhle kanál by se jen tak k něčemu takovému nevyjadřoval. Takže pojďme se podívat, co se tam dovíme, tak nějak o těch jejich mazlíčcích. Ahoj bando, vítám. Tady máš to psát do chatu, vole. A to bude o tom, jak... Tak, akorát asi bych trošku zvětšil hlasitost. To jo, potřeba jsem neslyšela vůbec nic. Ahoj bando, vítám vás u nového videa. A to bude o tom, jak se Štěpavolík Adel stará o svá zvířata. Řekněte lidem, nechte mě na pokoji, já se mám dobře, takže lidi se sklidněte. Viděla jsem totiž nahrávku, kde Adéla tvrdí, že stačí psa venčit jenom jedenkrát denně. Oho. Ne. Vážně tohleto, no počkej. Já to neslyším. Vidím to, ale neslyším to. Jak to, že to neslyšíš, tak běž když tak na ten Twitch se podívat, jakoby MC Garo Gnos. Pošle mi odkaz. No, já to nemám otevřený, ten Twitch. Já jdu na Twitch stream, když ho najdu teda. No, máš to poslaný. Tak, pokračujeme. A to mě teda docela nazvedlo ze židle. Dobře, takže vraťme se k tomu. Vážně někde prohlásila, že psovi stačí venčení jednou denně. Protože... Ale má cenu to... Tohle to nějak víc komentovat. Já myslím, že každý rozumný člověk ví, že určitě jednou denně je fakt málo. Už jenom z toho důvodu, že určitě sami jdete na ten hajzl víckrát než jednou za den. A ty vole, opravdu pak chcete po psovi, aby potřebu vykonal jenom jednou denně. To je prostě píčovina. A jestli to někde prohlásila, tak už jenom skrz tohle to se to mělo teda... nějakým stolem trošku řešit. Co tam píšeš? Věřící, pokud věříš Boha, co bys dělal, kdyby si umřel o tomto. Proč dáváš takovouhle otázku v tuhle chvíli, ty vole? Dobrý, čete, pokračujeme. Původně jsem jí jenom chtěla vzkázat prostřednictvím Instagramu, že venčit psa jedenkrát denně není rozhodně dobrý nápad. A to ať už jak z psychického hlediska, tak i pro jeho zdraví. Jsem o tebe na streamu a ani tak to neslyším. Bohužel jsem se za to tak akorát vysloužila. Že to vy to neslyšíte. Už to slyším. No, tak si to měla tady blbě nastavený. A už vůbec si nebudete brát do huby moje zvířátka. Já už sloužila ban pro jeho zdraví.
Vám si říct, že žádnému psovi nestačí venčení jen jednoukrát denně. Adélu prosím, ber svého pejska na procházky nejen proto, že by se určitě nepřál být ten doma zohřený, ale obávám se i o jeho ledviny. Neustále zadržování moči jim nebude dělat dobře. Zkus si představit, že by si sama mohla dojít ten jedenkrát denně. Nějakou dobu to vydržíš, ale příjemné to nebude. Chápu, že máš problém chodit ven, že tě lidi otravují, ale prosím, pokud toho psa máš ráda, chod s ním ven aspoň třikrát denně. Ten pes si to zaslouží a nemůže za tvé problémy. No já myslím, že tohle je prostě ve zkratce asi to, co jsem v podstatě říkal teďka před malou chvílí. Filipe, čau, čau. To, co jsem říkal před malou chvílí, že prostě ten pes potřebuje víckrát jít než jednou za den. Bohužel jsem si za to tak akorát vysloužila ban. A už vůbec si nebudete brát do huby moje zvířátka. Já už Adélu nějaký ten pátek sleduju a musím říct, že mě její videa fakt baví. To jí na tom může bavit, na těch jejich videích, teď, no. Já myslím, že o tomhle tom už řekl dost lidí svý prostě jako sorry, ale Adéla by s tím, co tvoří, neměla být na internetu sorry. Ona není za mě zdravý člověk a tady ten celý hype jakoby akorát prostě jí podporuje ve všech těch hovadinách, co vznikají. A ona se ani tu kontroverzi, co okolo ní pořádně vzniká, neuvědomuje, takže tenhle člověk by prostě neměl být na internetu. Je to bizár, ale člověk se u toho dobře odreaguje a její hauly, prostě mě to baví. Je, víte, co tam je za pejska na tom? Tady ten pejsek, to je ten Korigo, nebo jak se jmenuje, co mi posíláte toho pejska jako gift na TikToku, na streamu. Co mě už ale rozhodně nebaví, tak to je to, co se objevuje ohledně jejich zvířat. Tohle to mi nepřijde v pořádku, absolutně. A jelikož jsme na psím magazínu, tak tady půjde hlavně o její čivavu Rika, ač má ještě morče smíška a králíka. Kolem jejich zvířat toho na internetu koluje opravdu hodně a musím říct, že je to opravdu kolikrát bizár a že lidi řeší úplný blbosti. Ale na každém šprochu pravdy trochu. Takže sklidněte lidi hormon a přestaňte mě nahlašovat na KVS-ko. Stejně prohrajete. A ten, kdo mě nahlásil na KVS-ko, až z KVS-ka dostanu poštou papír, tak vám přísahám, že toho člověka udám za falešný naškení, nebo jak se to říká. No prostě ho udám na policii, že mě nahlásil za týrání zvířat a ten člověk bude mít problém. Asi tak. Každopádně díky tomu, že lidi hodně řeší. Ale čete, teďka se možná mýlim, jo? Možná to není pravda, ale pokud, že byste někoho udali anonymně, jakým stylem by se ona potom mohla dovědět, ty vole, kdo jí udal, a i kdyby, tak mám takový dojem, že jí jen tak neřeknou jméno toho, kdo jí udal, jako. Opravdu... Říkám, opravdu nevím, jestli se v tom nemýlím, myslím si, že to takhle funguje, že jako rozhodně, kdybych teďka šel někoho udat, tak mu neřeknou, kdo ho udal, ty vole, takže sorry, ale tady jako Adel zase mele akorát píčoviny. Díky za follow. O, ty vole, já na tu dálku vidím to jméno na hovno. Charlie. Jo, to si ty, aha, OK. A nahlašují, kde se dá, tak k ní tento týden má přijet kontrola. Já osobně bych byla ráda, aby lidi byli takhle aktivní i v případě množíren, ale to je asi jenom mý zbožní přání. Tohle to má pravdu, četle, když už jsme u toho. Pokudže se budete rozhodovat pro to brát si nějakýho psa, berte si ho buď z prověřených útulků a nechoďte do takových těch podezřelých nabídek kor jakoby nepapírových psů od nějakých random majitelů za podivně levný peníze, protože v tu chvíli to opravdu smrdí tím, že se jedná o nelegální množinu a ty psy v těch množinách fakt trpí, takže
Pokudže se budete rozhodovat fakt pro nějakého pejska, zachraňte nějakého pejska z útulku, anebo když budete chtít štěňátko, tak nebuďte líní, pokudže se bude jednat o čistokrevné plemeno, nebuďte líní dát za to ty větší peníze, než podporovat potom nějaký takovýhle množiny, kde fakt ty psy akorát trpějí. Nicméně si nemyslím, že by ta kontrola byla úplně až tak zbytečná. Já vlastně pořádně nevím, co si mám o Adéle myslet, protože mě to prostě hlava mi to nebere. A tak nějak doufám, že ona si vlastně pořádně ani neuvědomuje, co občas v těch videích plácne a že ne všechno, co řekne, je pravda. Adéla si to neuvědomuje vůbec a to je ten zásadní problém. Adéla většinu věcí, a to bylo vidět i v rozhovoru, který měla na Acastu, mám dojem, že to byl, tak Adéla prostě většině věcí, co řekne a co udělá, tak věří. Ona prostě nemá v sobě to, aby jakoby pochopila, že je něco špatně nebo tak. Ona prostě tohleto uvažování nemá. Názar, kubají se, jde to. Rozhodně nechci docílit toho, aby Adéla zmizela z internetu. Ba naopak, jak už jsem říkala, mě její videa baví. Baví mě její vaření, baví mě její hauly. Protože vy... Čete, co si myslíte? A teď upřímně. Já jsem nějakou její tvorbu viděl, samozřejmě jsem zaznamenal spoustu kontroverze, co kolem ní je, co kolem ní vzniká, ať už na ní reagoval Checkloud, ať už na ní reagoval Agraelus, ať už na ní reagoval, pomalu celá česká scéna, viděl jsem těch videí spousty. Co vy si myslíte osobně? Měl by ten člověk zmizet z internetu? Já jsem vám tady teďka řekl nějaký mý důvody, proč si myslím, že by ten člověk zmizet z internetu měl. Už jenom proto, že jí nedochází, jakým stylem prostě, nebo co vlastně dělá i špatně. A myslí se akorát prostě, že všechno, co dělá, je správně. Ona prostě nevidí to, co je na tom špatně a nedokáže jí to nikdo vysvětlit. I na internetu musí být příklady idiotů. Příklady idiotů na internetu máš, ale můžeme se bavit o tom, že jako idioti občas vystupujou TV Twigs, že jako idioti jako idiot vystupuje občas a to, co vytváří, tak je občas šílenost od toho, od Fizyho. Můžeme se bavit o tom, že i tenkrát, než teda nějakým stolem ten kluk trošku dospěl a dneska má snad cizí kanál a má celkem zajímavý čísla, tak jako bláznivost se dá brát i tenkrát ty Míšovi, nevím, ten Míša prostě, jak měl ten Minecraft song, nebo co to měl a takovýhle. Ale tyhle, tohleto, to už je extrém. Jo, Míšovi šílenosti. Ale prostě tohleto je extrém, který si myslím, že by opravdu na internetu neměl být, protože tady nejde o to, že ona by vytvářela content, o kterém by nějakým stylem si třeba uvědomovala, co okolo toho je špatně nebo tak. Ona třeba na tom Acastu, když se jí ten frajer zeptal, jestli je něco, co si ona myslí, že je na jejich videích špatně, proč jí diváci tak hejtěj a proč vzniká takových nadávek na ní a tak dále, tak ona na toto konto odpověděla tomu moderátorovi, že si myslí, že je to kvůli nadávkám, které občas ve videu řekne. Ona nevidí to, co vytváří. Ona vyloženě řekla, můžu to tady dohledat klidně, to ať vidíte, že fakt nekecám. Pro ty, kdo to neviděl. Tak EasyCast, sorry, ne Acast, mystifikuju. Není to teda Acast, ale EasyCast.
A ona tady někde, tyjo, a nebylo to ani tak nějak moc daleko. Kolikátý to mohlo být minutě, ty vole. A to teďka nenajdu, ty vole, takhle v rychlosti. Ale v tomhle rozhovoru já vám ho hodím do chatu, tak v tomhle rozhovoru ona přímo řekla, a jsou to její slova, že si myslí, že to špatný, kvůli čemu jí lidi hejtějí, jsou nadávky, který občas řekne ve videích. Takže za mě by tenhle člověk prostě neměl být na internetu, protože on si vůbec neuvědomuje, co dělá špatně. Ona je přesvědčená o tom, že jediný špatný na jejich videích jsou prostě sprostý slova. To je všechno. Ona nevidí tu kontroverzi, kterou dělá, ona nevidí to, jak se chová a tak dál. Si objednáte zelený box a přijde vám červený, jako jo? Chápete to? To jsou fakt kokoti v tom superzoo. Nám z toho chutí to reklamovat, jako. Ale rozhodně si nemyslím, že je v pořádku, jak dokáže být hlavně na streamech sprostá, jak dokáže být arrogantní. Zajímavý je, že teďka ty vole tady říkám ještě, že ona si myslí, že je to to sprostý a tady frajerka teďka zmíní hned jako první věc, co sprostý slova. Já nevím, ale sprostý slova fakt neberu jako nějakou špatnou věc, už jenom z toho důvodu, že já sám jich na streamech ty vole řeknu několik desítek a slovo ty vole je jedno z nejvíc používaných slov tady na tom streamu. Takže sprostý slova, chápu, že ve veřejné společnosti to nemusí úplně být hezký, ale furt bych řekl, že jakýkoliv content kreator se okolo sebe vytváří určitou komunitu lidí, která je případně smířená s tím, jak se chová na tom streamu a přijímají ho teda i s tím, že případně nadává nebo tak. Pokud někomu vadí ty nadávky, tak může jít samozřejmě dál, ale nevidím to jako vyloženě nějaký extrémně velký problém. Je fakt, že ona dobře ve chvíli, ale to už se zase bavíme o tom, že chytí potom repla, jo, že když třeba jakoby potom byly takový ty chvíle, kdy opravdu jsem viděl nějaký ústřižky ze streamu, kdy nadávala úplně šíleným stylem a řvala tam a dělala zle, tak to už je zase něco jiného, než jako, že používá sprostý slova. Prostě jako to, že používá sprostý slova, to bych ještě i přehlíd. Do prdele, když... A měla by se víc informovat o tom, jak pečovat o zvířata, který má. Spamatujte se, sakra. Zároveň se ale obávám, že to, co říká, myslí smrtelně vážně. A vzhledem k tomu, jaký ona má dosah, by mohla ovlivnit nějaký méně chápající jedince, když to řeknu slušně. Hele, myslím si, že lidi, co přicházejí semhle ke mně na stream, nebo přijdou k Herdinovi, k Checkloudovi a podobně, ty všichni dokážou pochopit, že to, co vytváří Adele, je špatný. Ale přesně teď, jak zmínila tahleta slečna, někoho, kdo je trošku méně chápavý, tak ona dokáže ovlivnit. A to je na tom to nejhorší. Tady nejde o to, že třeba, jak ty si tady psal zombie, že by neměla zmizet z internetu, tady nejde o to, že ona neovlivní tebe, že ty se nebudeš chovat jak ona, nebudeš takovej blbec a podobně. Ale jde o to, že tady bude někdo míň rozumově vyvinutý na tom, než si ty, a ten se tím ovlivnit klidně nechá. A to je to špatně. A navíc jsou tu prostě potom samozřejmě i spousta dětí, který v tom nemusí vidět to špatný a vyloží si to jako, že takhle je normální seko. Hlavně děti, protože především ty z toho nemají rozum. No a nedej bože, když ty lidi to pak budou taky dělat. Nakoupí samý podložky, nakoupí psí záchůdky.
To video jsem neviděl, jo, ale vidíte, že ten názor je prostě naprosto totožný. A už nevytáhnu paty z baráku. To prostě, to by nebylo dobrý. Jsi normální? Ty... Proto mně přijdou některé ty věci, které ona říká, opravdu nebezpečný. A myslím si, že je potřeba jaký, tak ty lidi, kteří to sledují, varovat, aby se tohle neopakovalo a poradit jim, jak tyhle věci dělat správně. Já u ní v některých věcech vidím docela progres. Vys třeba teď ta KVSK, ona okamžitě šla na veterinu, aby měla v ruce papír, že má zvířátka v pořádku. Ona... Jenomže to není progres. To není progres, to je jenom čistě to, že věděla, že by případně, kdyby opravdu na to došlo, tak by z toho byla v prdele, tak honem utíkala si to zařídit. Ale tyhle ty věci za mě fungují celkem dost špatně a to se nemusíme bavit jenom o zvířatech, to takhle funguje i kolikrát v rodinách, který se přou o dítě. Takže to, že se vyřídila narychlo nějaký papíry na veterině, rozhodně neznamená to, že by to byl progres v tom, že by se k těm zvířatům chtěla chovat jinak nebo tak něco. A to, že případně na veterině ty zvířata ještě v tuhle chvíli byly nějakým stolem v pohodě, ten pes byl teda OK, že to potvrzení dostala, to taky neznamená to, že stejný stav bude i za měsíc. Možná nebude zas tak úplně hloupá a myslím si, že je prostě cesta jí zkusit nejdřív po dobrým poradit, než se jí hned vysmívat na internetu a posílat tam bezmyšlenkovitě krajskou veterinární správu anebo právníky. A chci vám dokázat prostě, že netýrám ani přítele, netýrám ani zvířátka a chci vám to prostě dokázat. Takže zkuste mi trošku věřit a nevěřte těm hejtům, co jsou proti mně. No ale jak se říká, tak učený z nebe nespát, takže bych ji hned na první dobrou neodsuzovala. Ale teď bych se ráda vrátila. Jenomže to není na první dobrou, že jo? Ona už těch kontroverzí kolem sebe, a to nemluvím teď jenom o těch zvířatech, tak měla tolik, že tohle to už není prostě, že bych jí neodsuzoval. To už prostě nejde neodsuzovat. A zpátky k tomu venčení psa, než se ještě podíváme na nějaký další její akce a reakce, co má s její čuvavou Rickem. Já osobně si myslím, že Adéla tomu venčení psa asi moc nedá. A to z toho důvodu, že má evidentně problém chodit mezi lidi. Mně přijde, že Adéla pomalu nevytáhne paty z baráku, což se jí nevystám ani nedivím. Protože... Reálně četej. Kolik času ze dne tak nějak Adél třeba streamuje? Mně zase nepřijde, že by úplně nevytáhla paty z baráku a že by fakt neměla nějakou příležitost toho psa prostě nějak jako venčit nebo tak něco. Já si myslím, že určitě tím netráví tolik času, já si myslím, že mezi lidi nebo ven prostě tak nějak normálně chodila i doteď. Měla spoustu videí, tyjo, co bylo prostě ne z domova, takže jako... V tomhle asi nesouhlasím. Protože to, co se kolem ní děje, jaký lidi natáčejí při nákupech, asi to nebude vůbec jednoduchý a upřímně v tomhle tom je mi docela i líto. Já jsem se několikrát na jejím streamu zkoušela zeptat, jak často psa venčí, ale bohužel se mi nedostalo odpovědi. Slyšela jsem to, že nejčastější jeho psa venčí její přítel, ale záleží na tom, jaký to jsou procházky a jak často. Jestli s tím psem jenom takzvaně obejde barák, a nebo jestli ty procházky jsou delší než na jedno cigáro. Takže opravdu těžko říct, jak to tam je, já vedle nich nebydlím, abych viděla, jak často venčí nebo nevenčí. Každopádně já mám takový pocit, že prostě ona je, možná ani není ráda doma, každopádně je tam pořád a ten pes jí nic neřekne, že by chtěl chodit na procházky častějiš, ten se prostě tváří spoko a ona si třeba myslí, že tomu psovi to vyhovuje, ač to tak bejt bohužel nemusí. Jí prostě jenom... Tohle to má pravdu, jo, ten pes prostě nedokáže vám úplně jednoduše naznačit, že je potřeba ven, samozřejmě nějaký pes... Takhle.
Na většině psů, pokud k ně máte nějaký normální vztah a normálně toho psa vychováváte, tak dokážete poznat, pokud se jedná o domácího psa, kdy ten pes si sám jakoby v podstatě říká o to, že by potřeboval ven. Ať už je to jenom to, že se bude motat víc kolem vstupních dveří a tak dál. Jsou prostě určitý znaky, podle kterých se to dá poznat. Ale samozřejmě nemusí to být úplně každýho psa. Takže furt je to o té zodpovědnosti samotného člověka. Vůbec nemusí docházet, že by tomu psovi bylo mnohem líp, kdyby trávil víc času na procházkách. A nehledě na to, jestli z něj vychovala asociála, tak mu to jako i svým způsobem taky může vyhovovat, být zavřený celý dny doma, protože prostě nezná nic jiného. To je stejný jako ze psema z množíren. Jakmile máte fenu celý život zavřenou v množírně a vezmete ji ven, tak se tam bojí. Ale já i co jsem koukala, měla tam nějaký video, tak ten Riko mi na těch procházkách připadal jako úplně takový pohodový pejsek. Takže si myslím, o to spíš si myslím, že by si ty procházky užíval. No a když se vrátíme zpátky k té kontrole a když se vrátím k té krajské veterinární správě, která k ní má přijet na kontrolu, myslím si, že oni se jí na to ptát budou, jak často toho psa venčí. Na druhou stranu vím, jak to chodí v jiných případech, už jsem viděla několik kontrol z krajské veterinární správy, kolikrát opravdu stačí jim jenom říct, že toho psa venčíte třikrát denně a oni už to nekontrolujou, takže v tom se musíme... A to je taky špatně. No a to si myslím, že už by k venčení bohatě stačilo, myslím si, že jsem se rozpovídala až. A ještě bych se jenom v rychlosti ráda podívala na další její kauzy, které se na internetu řeší. Jako první jsem si vybrala Perličku a to, kdy ona v jednom videu vypráví, jak zapomněla zavřenýho Rika na balkoně. Mně se málem jednou ztratil pes a víte, co se stalo? My jsme šli toho psa hledat, ven a on blbec nemohl zaštěkat ten pes, že je celou dobu zavřený na balkoně a já hysterčila, kde ten pes je. Z toho se z mýho pohledu dělá až trošku zbytečný drama. Neříkám, že je to v pořádku zavírat psa na balkóně, ale co si budem, komu se to nestalo, že by někdy nechal psa někde zavřenýho. Já třeba jednou omylem mýho psa nechala zavřenýho v garáži. Samozřejmě, že mě to mrzelo a už si na to dám pozor. A myslím si, že i stejně tak to bude mít Adéla, že to neudělala. Jasně, tohle to je zase věc, která se prostě nějakým stolem stát může, dokud ten pes o sobě vědět nedával, tak je malá pravděpodobnost toho, že by mu to nějakým stolem extra vadilo, že byl na vzduchu. Jo? Vím, když se nám stalo, když jsem u kámoše s kámoškou na kafi, tak... se nám často stane, protože oni mají ještě dvě děti teď do toho, tak se nám často stane, že prostě kecáme na cigáro, aby se nekouřilo v místnosti, kde jsou ty děti, tak chodíme třeba do té jejich koupelny, přijde tam za náma ten jejich pes, který ho mají, my kecáme, zapomeneme, že tam ten pes je a zavřeme ho v té koupelně. Ale ten pes ve chvíli, co prostě jako mu to tam vadí, tak se sám ozve, v podstatě začne třeba škrábat na ty dveře nebo tak něco, takže v tomhletom případě ten pes o sobě dá vidět, není to, že by ho tam zavírala schválně, pokud se to stalo prostě takhle, že jako na ní zapomněla, ten pes by se ozval a dal by o sobě vědět, to jako... No, to jako prostě říkám, co se týká té koupelny nebo prostě balkónu a tak, nebo jakýkoliv místnosti, kde ho zavřeš omylem, tak prostě jako to se stane a ten pes o sobě dá vědět ve chvíli, co prostě mu v podstatě začne chybět přítomnost toho člověka a začne se prostě jakoby dobývat a nebo i kdyby to mělo být jenom kvůli tomu, že začne mít hlad a bude se chtít jít nažrat nebo napít. Ale naschvál, že se jí to stalo jenom jednou, a že to u ní není běžný, že by měla od rána do večera zavřenou čuvavu na balkóně. Jo, je blbec ten pes. Další, co se hodně řeší, je, že se její čuvava trpe.
Ale mě řekl vám to úplně jednoduše, on se drbe, už míň, než se drbal na začátku. Ona pořídila nějaký šampon proti blechám, čivavu koupe, možná až moc často. No musím tě namočit celýho, no jo, to se třeba posne. Necákej tady ale, Tysku necákej. Nicméně kvůli už zmiňovaný kontrole byla u veterináře. Těžko říct, jestli tam řekla nebo neřekla, že ten pes se drbe. A snad jí veterinář poradil, protože nemuselo jít jenom o blechy, ale může jít o alergii, může to být cokoliv. Ono... Nicméně, i kdyby mu to neřekla, tak si myslím, že při prohlídce toho psa by to ten veterinář poznal. I kdyby se, pokud se drbe nějak častěji, tak prostě jakoby některý části může mít už lehce víc rozkrábaný. Takže tam je otázka, jak to prostě bylo v řešení s tím veterinářem. Tam jako do toho asi my neuvidíme nějak víc. To, že tam může být nějaká alergie na nějakou látku z toho šamponu, nebo tak, je samozřejmě pravda. V tomhle tom je to takový těžký soudit, no, jako tam asi musel svířit především veterinář. Samozřejmě pokud je to takhle častý, možná měla s tím psem zajít na veterinu dřív, zjistit, kde je problém. Ale zase za mě v tomhle tom úplně jako jí nějak extra vinit, nebo... No, kolem Adély a jejich zvířat se toho řeší opravdu kvanta a není úplně jednoduchý se tím všim prokousat. Jednou je to, že psa špatně krmí, po druhý, že se chudák bojí. Spacem, neboj se, ukaž se divákům, řekni ahoj. Pak zase, že... Hele, jestli někdo vychází teďka jako čistě z toho, že na videu ona řekne neboj se, zvedne ho a tak. Ty vole, se psem mluvíš různě. Jako sorry, zase jako úplně chytat za slovo. Ho zavřela v kavárně do přepravky. Ono, většina těchhle z těch věcí oproti kauzám, který normálně řeším, se může zdát jako malichernost, ale já na druhou stranu doufám, že tímto videem se povede jak Adéle, tak i dalším lidem aspoň trošku otevřít oči. Přemýšlím o tom, že bych potom natočila pokračování, ale jak dopadla ta kontrola krajské veterinární správy a jestli je tam u Adély nějaký ten progres, jestli začne teď najednou točit videa, jak venčí pejska, což by bylo úplně skvělý. No a co říct na závěr? Uvidíme, co kontrola, nezbývá nic jiného než počkat. Já si myslím, že se tam nic jako extra nestane, že maximálně ji upozorní, jak by se o ty zvířata měla starat, ale rozhodně asi nebudou padat nějaký pokuty, nebo že by šla do vězení, nebo že by jí ty zvířata odebrali. To by bylo opravdu naivní si myslet. Jsou tady mnohem horší firmy, kterým to prochází. Ale přesto i doufám, že teď třeba uvidíme... Tomu to má na jednu stranu tady ta slečna taky pravdu, že je to smutný, ale... Přesně tak, jsou tady mnohem horší případy, kterým to dlouhodobě prochází, přestože jsou udávaný, i přesto, že jsou na ně posílané kontroly a tak dále a tak dále. A tím, jakým stylem nad věcma uvažuje Adéla, nevěřím tomu, že i přes tuhle tu návštěvu, jako třeba například u někoho jiného by to mohlo tak zapůsobit, tak nevěřím, že u Adély to zapůsobí tak, že by třeba jí to opravdu změnilo v tom, že by najednou se odteď fakt starala o toho psa víc a že by vlastně byl takovýhle progres, jak naznačovala tady ta slečna, jakože by třeba vznikaly videa s tím, že prostě psa venčí pravidelnějc nebo tak. To jako tím, jak Adéla uvažuje, to bude jenom teďka takový ten zachránci prdel režim, kdy prostě si všechno rychle vyřídila a bude se tvářit jak skvělá panička. A ve finále prostě se vůbec nic nezmění. Videa, jak chodí na procházky s Rikouškem, to by bylo úplně to nejlepší, co bych si přála. Riky, Rikoušku, pojď sem, pojď sem. Pak hodně hlad.
dobrý, dávý pozor. To debil, tam pes, ty vole lidi. Tak. Už se... Co to kur... What the fuck? Riky, Rikoušku, pojď sem, pojď sem. Pacha na hlavu, dávý pozor. To debil, tam pes, ty vole lidi. Tak. Ach jo, ty vole. Ach jo. To se povedlo. Jsem udělala opravdu hodně. Já vám děkuji, že jste tohle video dokoukali až do konce. Pokud se vám líbilo, budu moc ráda za palec nahoru. Pokud se vám nelíbilo, tak dejte palec dolů, já se na to vyprdnu. Ale můžete přidat i nějaký komentář, váš postřeh, budu za to moc ráda. A úplně nejlepší bude, když tohle video sdílíte a dostane se mezi ostatní. A to už je fakt opravdu vše. Tak jo, díky moc, mějte se hezky a naschledanou. Naschledanou, naviděnou. Jo, hele, video zajímavě udělaný, jakože k videu asi nemám nic moc co říct. Slečna to tam celkem dobře shrnula. Myslím si, že ty zásadní body se tam řekly a jasně. Jsou tu věci, které jsou opravdu špatné, bez to venčení jednoukrát denně. Pokud že se na internetu objevují informace o tom, že venčí nebo dává žrát svýmu psovi nějak špatně nebo tak, to je samozřejmě taky problém, protože i strava je důležitá pro toho psa. I to, že kdyby, dejme tomu, její přítel chodil s tím psem častěji ven než jenom jednou, tak je samozřejmě velkou otázkou to, o jak dlouhý ty procházky se jedná, protože nejde jenom o to, aby se ten pes mohl někde vymočit a vysrat, ale prostě jde samozřejmě i o to, aby měl nějaký dostatečný pohyb. Takže jakoby tohleto je určitě taky jedna ze zásadních věcí. Z těch videí, co tam byly takhle, ať už ty prostředí nebo tak, a i z videí, co jsem měl možnost vidět já jakoby z jejich livestreamů, tak neříkám, že je v prvotřídně uklizený domácnosti a určitě tam nemá nějaký šílený bordel, takže ani na to, že by v nepřijatelných podmínkách ty psy žili, asi nebudou moc. Ale je to takový hrozně kontroverzní, samozřejmě může to dojít hodně daleko a do špatných mezí, kdy opravdu akorát ty zvířata budou dlouhodobě trpět, jakýkoliv, který bude mít, ať to bude pes, ať to byl předtím křeček, nebo nějaký králík, nebo co to měla, morče a králíka. Ale jako tohle to aktuálně okolo toho psa určitě nebude důvodem toho, aby jí byly ty zvířata odebrané. Pokud se hlavní bod opírá o venčení a o zdravotní stav, který ona si teď nechala potvrdit, tak tohle to samotný na to stačit nebude. Nicméně, ještě jsem tady narazil na jedno video, když se mi rozhejbe myš. Já tady mám ještě jednu věc, kterou ona neřekla. No, povídej. Tam jde i o to, že ona byla na veterinárně s tím pejskem, že byl údajně nemocný a to léčilo údajně tu psát operaci. Místo toho bylo podobné ty léky, co měla po té operaci, tak je vyhodila do popelnice. Tak to je samozřejmě taky velice špatně, že? To je jako... To už je další důvod k tomu, aby případně ty zvířata byly vzatý. To je jako o tom žádná. No.
A podíváme se tady na reakci od Morio. Reborn Baby Marketka. Takže ahoj, Reborn. Zlatička, já jsem chtěla jenom ještě ukázat tady Marky. Naši panenku, naše miminko, naši dceru. Marketku naši. Ona totiž dostala takhle nový obleček. Wait a minute. To má název, to bude jenom nějaký prostřih, ne? Nebo jak? Ne, to vypadá, že tam a koupila jsem jí nový dudlíček. Moji malou Marketku. Chápu, proč má to miminko. No, protože jsem já chápu, proč má to miminko. Pokud ona sama nemůže mít miminka, tak prostě, je, když teď říkala, že možná, že bude těhotná, takže... ale tak prostě, chápeme proč. Ale kámo, proč prostě... Chápete, kam se jako tím chci dostat, ale jako nechci to jako říkat jak? Proč žup? Dobrý, v pohodě, dobrý. A jako, nikdy jsem nebyl ženou. Ku podivu. Ona je, co táhle jako... Abych věděl, jaký to je, nemít děti. Takhle to řeknu. Já ne, Mori, máme tam někde vyjádření k tomu s těma křečkama, když to máš na svojí křečce. Jsem nikde na TikToku neslyšel, že by někdo říkal, že týrá kus plastu. Ale já se jako... Okay. Co to bylo za konec? Kde to si pamatujte. Čau, do příštího videa a krásný den. Tam řekla. Opravdu nechápu, co to děláte na tom internetu proti mně. Fakt se vzpamatujte, protože vám to jen tak lehko neprojde, to si pamatujte. Postilka se složí až v novém bytě. Teďka není místo na postilku, tak se bude skládat v novém bytě. Že to... Marketka se bude skládat. Takhle máme tu naši panenku, tu naši krásnou Reborn Baby Marketku. A takhle krásně, neospínká takhle vždycky i po houpu. Ha? A Marketka se má taky dobře, takže opravdu nechápu, co to děláte na tom internetu proti mně. Fakt se vzpamatujte, protože vám to jen tak lehko neprojde, to si pamatujte. Čau, do příštího videa a krásný den. Co to bylo za konec, kámo? Co to bylo za konec? On někdo říká, že týrá ty vole Baby Anabel? Kámo, já jsem nikde na TikToku neslyšel, že by někdo říkal, že týrá kus plastu. Ale já jako její teda dítě. Ale jako, kámo, já jsem... A Marketka se má taky dobře, takže opravdu nechápu, co to děláte na tom internetu, proč si pamatujete. Vyhrožování. Kámo, prosím tě, Kazmo, prosím, už to skončí, kámo, prosím. Kámo, prosím. Pojďme tady, Adele. Adele, i když nevíme určitě její pravý jméno, dát ty vole Oscara za nejlepší výkon. Celo české poslední dvě věty, já to nepochopím. Mě ukázat další zákon. Bude tam někde, kdo tím chceš. A je to tady, je to tu, je to tady chat. Lehko mi to neprošlo. Prdelky. Dobrý. Že ahojky lidičky a zlatíčka. A já se vám chtěla něco jenom... Ty prostě zahodila to dítě kam do kouta a šla pro... A koukněte. On se má úplně skvěle. Akorát je unavený, tak tady takhle odpočívá. Tak... Kamory, ten pes se jí bojí. Akorát je unavený. Tohle je divná reakce. Tady je pejsek. A koukněte. On se má úplně skvěle. Akorát je unavený, tak tady takhle odpočívá. Tak... Kamory, ten pes se jí bojí. Akorát je unavený, tak tady takhle odpočívá. Tady má mističku s papáním a s vodičkou, dostane dobrutku. Víš? Maminka mu slíbila dobrutku. On je totiž takový unavený z toho horka. No a ještě vám okáz... Kámo, ten pes je úplně píč. To nevypadá jako unavený tohle. Kámo, já jsem neměl malý nikdy psy, takže nevím, jak se chovají malí psy. Ale nevypadá to, že to je... My jsme v rodině měli, nebo ne přímo jakoby já, že by táta měl nebo tak, ale teďka v poslední době měla teta se strejdou malýho psa. S tím, že vlastně my jsme žili, dá se říct, v jednom baráku, každý jenom v jiném bytečku. A takže s tím jsem byl často v kontaktu.
takhle se ani malý pes nechová, že by jakoby byl úplně takhle vyděšenej. Ano, jediný takhle vyděšenej pes, kterýho jsem zažil, tak byl asi takhle malinký pejsek, ty vole, to byl opravdu pes, který, ty vole, vám byl možná tak sotva pokotník, a tam chápu, že když viděl, ty vole, toho 170 cm člověka, tak pejsek, který měl, ty vole, 10 cm v kohoutku, tak jakože byl posraný. Ale jinak jako takový ty normální malý psy, tak se takhle úplně šíleně, ty vole, nebojej. To jako... To je jako pípo happy pejsek, víš co? Jako nevypadá to prostě, jako že to je pípo happy pejsek, křičeho nezdár a pepesko taky zdraje. On je unavený z horka. No jako, no. Kážu morčátko. No máš ty to jenom morče. Jenom kdybyš tam tady vysypala do brudku, víc. No neboj. A tady to... Ona ho vyndala, ty vole, spoza zdi. No já mám to krásný mor. A kdybyš tam tady vysypala do brudku, víc. No neboj. A tady to... Ona ho vyndala, ty vole, spoza zdi. No já mám to krásný morčátko. Vidíte, jak se má dobře? No, taky věřitý, vypadá, že bych chtěl utíct, ty vole. Podívej, jak se má dobře, morčenu. To taky vypadá, že bych chtěl vzít kramle, ty vole. Teď se má úplně dobře, ten smíšené. Jenom teďka jsme ho vyrušili od jídla. Tak já ho musím dát zpátky, aby se napapal. A má dokonce, jsme včera byli i na veterině, a má i ostříhaný drápky. A pan doktor ho pochválil. A zítra jdeme na veterinu s pejskem. Tak pojď. Koukejte, tady má čistý domeček. Granulky a dobrutky, vodičku. Tady má... No, to je hrozně malinký výběh pro takovou velký zvíře. Tohle to je nejhorší, že... No, opravdu ty věci, jakože... Dobře, ty zvířata vypadají, že teda opravdu se nějakým stylem bojí, ale... Prostředí, v kterém žijou, tak je čistý a oni na ní nebudou moc nějak víc. To je na tom to nejhorší. Ty vole. Kamu, kdybyste viděli, jaký má týmoušek výběh, hochu. On má metr a půl terárko. Chope z prdele. Má metr a půl terárko, ty vole. Já nevím, co morčata potřebují k životu. Já nevím. Neumím se zvířatama, kámo. Nebo prostě nevím o tady těch zvířatek. Jsem o svým Ježkovi. Hodně věcí. Určitě taky ne všechny. Ale prostě jako... Prostě mi to přijde jako malinký. Ale co já vůbec jako do toho můžu kecat, když nevím o tom zvířeti nic, jo? Takovýhle tyčinky na broušení zoubku, no a takhle se má dobře ten zvířat. Je to hodně malý. Ale zase tak malý mi to nepřijde, co jsem viděl už jako chovat křečky, tak jako... Samozřejmě zase jsme u toho, že čím větší, tím lepší, ale jako určitě to není, že by žilo v nějakém extra stísněném prostoru, no. Je, protože jako... oni mají tendenci... se v noci třeba svalovat nebo zachumlávat na noty do meček, a když tam to by toho prostoru nemají, tak prostě nemají šanci a je to i jakoby nerozčiluje, ale mate je to. Možná to tady to stačí? No vidíš, easy. Tak kámo, někdo píše, morčatům tady to stačí, a někdo píše, pro morčata je extrémně malý. A jsme se ve slepý ulici. To jsme u toho, co teďka jsme tady v podstatě rešli mě dva spolu, jo. Za mě jako, co jsem viděl chovat křečky, tak je tohleto v pohodě. Za tebe ne, a to samý se hárají teďka v tom chatu Moriho, že prostě za někoho to stačí, za někoho ne, takže... Jak chovat mor? Jak chovat mor? Čete, jak chovat mor? Když se člověk podívá, tak jsou přímo specifické rozměry pro ty klece. Podle typu křička se má brát klec. Jo. A dokonce i pejsek dostal nový kšíry a nový vodítko. Veď. On je unavený z toho horka, no. Takže jenom abyste viděli.
že o zvířátka je velice dobře postaráno, takže jako nechápu fakt, co to zase okolo mě rozjíždíte a děláte, když ty zvířátka se mají se mnou dobře, protože já je beru jako svoje vlastní děti. Takže jsem vám chtěla vám ty zvířátka ukázat, že jsou v pořádku. Mám... No jo, ale ty máš plastové dítě. Jakože oni jsou živí. Ale pokud se staráš jako stejně tak jako dobře, tak... Co ono? Na tom něco je, že pokud se o ty zvířata stará stejně jako o to plastový dítě, tak potom asi to odpovídá tomu, jak se ty zvířata musí cítit. A v takovém případě potom opravdu si ten člověk nezaslouží ty zvířata mít, jako to o tom žádná. A prostě... A čau, do příštího videa. Mlady. Zdar, vole. Asi je v pohodě ten pes, ne? Takhle to se nevypadá, vole, že by z ní měl nějak extra strach. Co to myslíte vy? Jako takhle, když zase k němu se teď pohybovala a tohle, tak to nevypadá. Zdar, to, že sleduje, to bude sledovat každý pes. Zdar, vole. A jenom se tak podíval, jakoby. Je ten pes, ne? Já nevím, vole. Nevím, chvíli to vypadá, jako že má hodně stáhlý ty uši dozadu. Zdar, vole. Asi je v pohodě ten pes, ne? Já nevím, vole. Vole. Asi je v pohodě ten pes, ne? Ale já nevím, tady to vypadá v první chvíli jakože jo, že ty uši jsou celkem sklopený. Asi je v pohodě ten pes. Ale tady jak s nima pohne nahoru, jako kdyby se uklidnil, jako spíš jako... Je možný, že na něj někdy stáhne ruku nějak pručejc a ten pes má v sobě takový jako podvědomý strach třeba z toho rychlejšího pohybu. Ale bylo vidět, že prostě ty uši šly zase nahoru jako... Já nevím, vole. Já nemám rád malý psy. No tak ten má určitě, protože mu to spíš gubě. No tak čutnul si tak. Jaký ten teď zaťukal ten David úplně? Už můžu dovidět? Že... Už můžu domů. Celkáma, co já vím? Já se nemůžu vyjadřovat ke zvířatům. Jakože nemá... Už jsou až moc, podle tebe, jo? Nevím, no. Jako v tu první chvíli, jo, v tu první chvíli byly hodně dozadu. Hodně sklopený, ale pak to vypadalo, jak kdyby jako poznal, že mu nic nechce v tu chvíli jako ho nějak plácnout nebo tak, já nevím, no, je to takový hrozně těžký soudit. No. Mám doma takový dlouho malýho psa, nevím, jak se chová, nevím, jak se chovají morčata. Takže jako, co já vím, vole. Super, no, tak se viděli, no. To zas bylo, vole. Kam ona ale chodí furt někam na nákupy. Rozbalování figurek ze studia. Hall obchodu Kaufland. House e-shopu, nějaký piču. Bav ty čuráku! Taky piču. Dlouho jsem tu nebyl. Každopádně, mi asi od Moriho stačilo, ale je to hrozně těžký, jako... Že by byly ale úplně... Ale jdi se přímo. Normálně, když vědeš na TikTok, tak tam napiš Brulik Adel Křeček. Co mě tam mám napsat? Pavlik Adel Křeček. No, oni z toho dělají to i... Mm.
ve videích to hledat asi, co? A jaký video? A oni to celkově jako dávají... Víš, mi to asi pošlo. Zkuš tu holčinu tam níž, když si jdeš. Tak to úplně nalevo. Úplně nalevo. Tu. Takže čau, Kělička, zdravíčka. Jsme tu zase, nebo spíš jenom já, Matě, ležím anginu. Šopálek a Adel video a Morče, tak u mě to bylo smazaný, protože svoboda slova zřejmě neexistuje. Takže Šopálek a Adel svoje Morče, nechala ho u popelnice, jsou na to fotky, jsou na to videa. Ona sama se přiznala, prží spadlo a prží za to nemůže. Tak za to může asi to Morče, že jo, asi chtělo skočit, takže no. Už mám i varování na účtu, takže děkuju TikToku, že bráníš špatný lidi a ty dobrý se snažíš odstranit, okej, okay, nevadíme to, udělám se na další a je to jedno, jako nezmřený influencer, víš to. Takže tak, Shopaholic Adel, ty jsi zabila svoje zvíře. Kde je pes? Plus. Vyhodila si jeho prášky, co dostal na veterinu. Taky si ho vyhodila do popelnice ty prášky, takže... Nevím, ty si jedeš na chatu, Morče necháš samotného bytě, kde se netopí, takže... Takže za to můžeš ty, jo, a všichni, kteří ti budou dále posílat peníze a gifty a podporovat tě, tak já doufám, že to video s tím Morče tam uvidějí a že se jim rozsvítí a řeknou si, hele, tohle asi není jako správný člověk, kterýmu bych měl posílat love, jo, takže tak. Dík, čus. Tady to, co tam neukazuje. Musíme najít to video s tím Morčetem. Tam dát to, jak tam má ty červený vlasy, jestli to není třeba tam. A nebo tam přímo napiš mrtvej křeček. Tohle to už je hraniční možná i na Twitchi. S pravidlama Twitche. Cože? Už tam napsat prostě mrtvý Morče. Já nevím, jaký hashtagy oni tam dávají, já to budu hledat taky teď konec tak, abych to našel. V té chvíli přehodíme scénu, já to zkusím najít radši mimo. Ale bylo teď jenom video, kde jako loptem v podstatě při jídle udeřila.
toho psa. Ale... Já hledám to jedno hlavní, no. Já to hledám taky, ale nevidím to nikde. To už bude všechno stažený, no. A počkej. To by asi tě šlo ukázat. Jak je to s mrtvýma zvířatama na Twitchi, čete? Nicméně asi takhle. Když se jedná o petici vlastně. Nicméně asi takhle. A to za mě samozřejmě je trošičku už nemoralistický vypořádání se s, řekněme to slušně, ostatky svého zvířete. Fajn. Dá se prostě říct, že celý ten výběh... Ona ho prostě normálně jenom takhle pohodila u popelnice. Prostě to celý vzala a vyhodila. Včetně něho. A to samozřejmě... Už je trošičku extrémno. Četě, já vám je tady do... Četu hodím... Odkaz na podpis petice. Budu rád, když ji případně i přes své možnosti zazdílíte dál. A nějakým stylem, samozřejmě když ji podepíšete a nějakým stylem se to ještě rozšíří prostě mezi další lidi. Odkaz na petici bude vyvěšený samozřejmě i tady pod názvem videa na YouTube. Je tam v popisku videa. A 4000 podpisů. Tady souhlasím, že s tímhletím už bych se asi něco dělat mělo. No. Jako... Hold, každý je nějaký, no. Čete, tímhletím bych to ukončil, já děkuju za vaši pozornost.